Jde teď. Hej! Hej, jsme tu Hello. zpátky u dalšího dílu. A jak jsme minule skončili vlastně, hádám tady někde předtím. Monumentu, myslím. Jo, u Monumentu. Tak tady je Aha. vlastně cesta od Monumentu a tady jsou pak dva raily vlastně na nějaký další místa. A tady je, byla taková prostě zhnilá zeď a tady je vlastně další dungeon, na který teďka přišla řada. Takže, tady je železo, koukám. Aha. Hodí se, hodí se. Hello Creeper, fuck. S postavama Tady jak jsou spawnery klasicky. pod tím sousedem jsou spawnery. Aha, ok. No, nenačetli Chunk. Už je. Je tady, tady přede mnou, je tam něco? Je to mám úplně prázdný Chunk. A ne. Ok, dobrý, tak to je asi jedno. Já, mě tady něco hampuje. Ježišmarja. Myslím, že spawnery pod tím schovaný. Je to možné, no. Tady je, zombie spawner. Rozbil jsem ho. Já přestaně hampovat. Já tady jsou spawnery Tady všude, už no, jsem. takže bacha na to. Mám torče. Nemáš? Na něj jsem Nějaké přišel. dám. Takže půjdeš Spawner pomoct? zničený. Oh. Je ze zombíka padla helma. Hustý. Tak. Dáme další Spawner spawner. pryč. Počkej, A tady ty má taky. sousem, takže ty podpálkuju a zničím. Celkem tmavé to tady je, ty kokos. Je to tady hodně tmavý. Tam jsou skelíci, fuck, počkej. Půjdenou Počkej, skup. po tom sousem se chodí tak pomalu. Au. Nebo je creeper. Skidaddle, skidoodle, your dick is now a noodle. To miluju. Úplně máru. A kde by tady mohla být vlna? Tady? Pokračuj, bych řekl. Ale to pokračuj. Jde dokola. Aspoň tady není až tolik mobů. Aaaa! Si kupu se zombíkama. Zombie pool party. A počkej, Když to tak tak jako... zpomalený. Já Kam teďka máme tady jít? Jestli sem? bych to osvětlil. Já to osvětluju, že tady jsme jako asi u toho, u bedroku. Takže proto je tady taková tma. Já jsme u bedroku. I F3, hloubka 13. No. A kde je ta vlna? Je to nebe schovaný. Myslím, že to bude někde jako ve zdi schované, jo. Že jako dungeon by byla až taková malá místnostka Jau. jenom. Au. Jsi něco vypracoval, no. Nezlové. Jo, však vždycky je někde nějaké tmavší místečko. Tady je vchod. Jestli to nebude někde nahoře. Já právě na ten strop koukám a nemůžu nic najít. Tady jsme přišli. Myslím, že ty úplně obvěděl jsem, že jsme to přehlídli. Bez tak, bez tak. Hello, Creeper. Se držím výš, abych viděl víc jako do dálky. Ale ty jako moc toho nevidím. Chtělo by to X-ray. Já! Tady někde bude nějaká malá škvírka, kudy se půjde, nebo tak něco. Úplně. Tady třeba. Píče takový zombiku. Nahoře nevidím nic. No ty já to mě. Pojď na mě z boku. Co tam ten slop nahoře? Jau! Co jsi nedostal? Sakra, jsem žuchl. Ne. Ono to je asi celkem jedno. Ale... Sere mě, kde je ta vlna? Skepík, ty kurva.
Aha, tak já už vím. Tady nějaká díra ve vodě. Je to ve vodě, no. Je to pod vodou. Jo, zrovna jsem nad tím stál a čím měl, au. Spadnou se tady zombíci v tom tunelu. Aha, rychle. Je, A! já jsem tě sekl, sorry. No, mě z toho zombíka padl Iron ten bar, ty už. Purple wool, ej. Hej. Až jedna z često s equipem, jsem zklamaný. To byl easy dunk. Byl easy. Dáme hned nějaký další. Však jo. Tam u těch railů si akorát odložíme tu vlnu. Sorry, že teďka nic nevidíte, ale tady to tmavý jak hovado. Pod tou vodou a nedá se tady sítit. Další dunk je Shut up Spiders. No, tam budou určitě poison spidři. Katedrála už jde. To je další? Cathedral. No, tak to pojede na prase, no. Pojedu na prase tam. Tak bude asi víc než jeden. A musím si vyrobit ještě pár Musím zombie si mečů. přišli topy. Vezmu sebou možná nějaký to, nějaký železo. Jak jdu. Sakra ze hluku topím. Ah! Jseš furt v té Pane vodě? pomoc! Ah! Jo! Co děláš? Já jsem koukal na Vikinu, jaký je další dunk. Jsem to měl po pořadě. Pod vodou. Ne, já jsem byl uvolný. Ty Tak kopeš. jak se tam mohl topit? Prostě to trvalo dlouho, než jsem to prošel. Jaký železo do zásob vyberu. Už se teďka z toho vyrábíme úplně všecko. Tak počkej, tady je česta. Tak abych tady tu ty česty mlasknul vlnu. A jo, asi můžeme jet. Počkej, tady si to... Dám možná pec. Ne, dělám možná uhlí, no to je jedno. Ne, můj vozík, do prdele. Tak jsem druhý. Mě ujel. Čekej. Kde jsi ty? Tady byl? A, no, tady jsi. Halo? Jsem toho mlaskl a Mol, ono to upadlo. ne. Počkej. The Cathedral of... Mám Proč takový tam dal pocit, Iron? že mám pocit, že katedrála je tady doprava. Jo? Jo. Jeď. Uí! Hello. Ne. Po. Ty jsi punda, vole. Máš štěstí, že ten vozík nespadl do lávy. Lol. Oh fuck. No, tak na druhou stranu. Ne, Zpátky. určitě ne. Aha, tak asi jo, no. Můj vozík! Dobrý. Jeď. Oh. Kurva. To prdele. To není dobrý, Máru. Nespadni do hlavy. Au. Au. Do prdele, proč tady spavnu skeletoni? Au. Možná bych zašel domů ještě pro nějaký jídlo. Už mám jenom Je to jeden nějaký stejčík. bugnutý ten vozík, nechce jet vůbec. Jak to? Nevím, je to bugnutý ten vozík, nahoru už jedu. Creeper! Kurva. Rozebylo to tam? Jo. Ne, prosím, ne. Musíš to nějak za to zastavit. Nevadí, jedu dál. Okay. Uí. Teďka teda jdem kam? Já jdu pro nějaký jídlo domů. A ještě si vyrobit nějaký meče, protože jeden mi nebude Jo. stačit rozhodně. Já mám možná žádné, já jsem poslední z nich teď. Aspoň, že jsme si dali ty raily až úplně k baráku, takže to je rychlost. Ano. Hora Dobrý den, SZ. hezký. Na... Já. Tady bylo nějaký uhlí, tak tam laskl ten iron. Co ty jsi tady vypaloval, vole, sklo zas? Nějaký torče do zásoby. Tady nechám. Aha, já už vím, proč tam jsou ty cedulky. Co? To je proto, jak je ta páčka, tam máš nastavenou výhybku. No však jo. To ti trvalo tak dlouho na to přijít. Fuck off. Nevím, jak to funguje.
A, takhle to funguje. Skidáru, skidáru. Tak. To jsem jako auták, vůbec nevím kraftit skoro. Jo, Autista. asi mám všecko. Všecky. Kde jsi? Dole. Jo, ok, tak jedu. Uj. Přijdeš? Jo. Skoro tam zlato. For the bust vape. Hej. Ty Kante, co děláš? Žádný meč nedostaneš. Please. Tak. A, takže jedeme tady tudy. Proč se, vole? Pardon, za vozík ofice. Tady? The fuck? No, teď to projdeme jenom rovně. Já však se koukám, jestli někdo nejsou zjevně nějaký čestý, víš co? Hey, Maro, hele. Ne! Vy přestaň, ne! Vole. Ne, já jsem se setřel vozík, jak to? Haha, karma. Jsem načet chunk, ale jdu dál, tak dobrý. To je důležitý. A jaj, mě se nenačet čank. Prostě jdeš dál. Jo, dobrý, kokot jsem se lekl. Jsem prostě projel vzduchoprázdnem. No, ej, okay. Mao. Ah! Další, další nenačetli. Aha. Rýp. Ují, ují. Big old netherrack prase. V hlavě je, myslím, jedna vlna, jestli si pamatuju správně. Jo, jo, měla by v hlavě, no. Takže tam můžeme hned vlíst. Jo. Cathedral of the Suidae. Jo, jo, jasný, kámo, tady je portál do Netheru ještě. A jo, vlastně. První to tady prorašujeme a prosvítíme, protože tady jsou spavnery, myslím, v těch nohách, nebo tak něco. Jo. O, oh, pigmeni, ale dobrý. Jo, jasný, ok. Tak to se ještě dá. Ale i creeper tady je. Já tady vzadu se jde do dalších lokací. Není spavnery. Tak nic, no. Já to čeknu tady. Čekni to, čekni to. Teďka má být dunk 12. Jo, ten je tady, Sharp Spiders. A dunk 13, World of Relics. Hej, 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 hej. Co je? Au. Nestřílej. Sorry, já jsem to chtěl trefit vedle. No jo, jo, jasně, vedle. Ale fakt. Se teda hádal. Mě tady trestáš za to, že tady kutám jako hodnej Minecrafták. Bacha, ten nedorek strašně ničí krumpáče. No protože se ničí lehko, že jo, protože rozbiješ prostě hodně bloků. A celkově ten nedorek dobře ničí krumpáče. Protože to je prostě pekelný kámen a prostě ti to udělá horší a horší. Tak co ty vole, už jsem nahoře? Skidáru, skidudl. Jsi nahoře? Ne, jsem někde v praseti, někde ve střevech teďka. Ty čuňáku vole. Já nejsem čuňák. Teda se kopu v čuněti. Už, ještě, jo, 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 je to tady. Co tam je za vlnu? Ne, počkej, co tady je? To mi řekni, co tam je za vlnu. Já vím, že tam něco bylo. Dvě bedny s lootem. No, tam není vlna, ale vím, že tam něco bylo. Dva Iron Swordy. Wheat. Si vem jídlo asi. Protože já mám ještě stejky u sebe. Myslím, že tady byla vlna. Možná je, možná se k ní musíme prokopat. Nebo taky ne. Já jsem fakt myslel, že tady byla. Tak asi ne, no. Nevadí. Tam zazdím. Oh. No, uha, tak by nechtěl žuchnout. Tam nebudem žuchat.
Pro hezky po schodečkách. Au. Až první radši, jo. Takže mě schodíš. Teďka běž první. Ty jsi žuchal celou dobu teďka. Ují. A fakt v tom praseti nic není? Třeba ze spoda? Ne. Nebo v zadku? Jestli ti chce vrejpat prasetí v zadku, tak si posluš, ale já jdu dangu. Tady je? Tady ten jeden z těch? Aha, boba. Tohle je 12, takže jdem sem. Jdem jaká část je schovaná? Tady je Shrub Spiders. Och jo. Dormitory. Co znamená dormitory? Ubytovna. No tak něco. Oj, oj, oj. Aha. Oh, prosím, ať tady je music disk. Není. Pak. Nebyl jukebox, ale bez music disku. Ne. Jsou žádný česty s lootem. Oj, tady asi bude vchod do dungu. Tady jsou pistony a čest, aj, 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 tady, sem nechoď, sem nechoď. Ne, on to nefunguje, WTF. Co jsou bloky? Ne. Jdu z bloky, to tam nechoď, tam nechoď. Oh yes. Kurva. Já si tady nechám. No, už slyším spidery. Nemám ty torče. Ne. Mám redstone. Redstone jsou úplně na hovno, kámo. Chill, ne? Ale ty to řve. Jaj. Ty kokot, ale spíš, že to jsou... Ah! Už ty bugujou. To bych chtěl Bane of... normální, ale Bane of Arthropod. Jo, no. Chci schody. Mně se tam nechce žuchat. No taky no. Já jdu sniperovat. Je vedle. Krávo, těch tam je. Řídne. Reaper tady. Au. Hello, Reaper. Hi, Kongo. Ještě ti pavu, kurva, co to? Ještě ti pavu, co nejsou tak silný. Ježiš, to je další přesle. Už já už tě hampuje. Co děláš? Už mě tady zastavuješ. Je, sorry, já jsem si udělal mostík, abych nespadl radši. No. Mrtky, mrtky! Go, go, go! Ambush. Zatorčováno. FBI open up! FBI open up! Kurva, tady furt. Au, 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 pomoc, já bouchnu! Ještě žiju? Ne. Tady pod náma jsou spavnery, jo, když tak. Já vím. Ok, tady je světlo, tak už to je jedno. Jau, není to jedno. To jsou další spavnery. Pomoc, pomoc! Díky za mnoho. Mry. Asi. Oh. To rozjebal. A dobrý asi. Mě tam zazděl, zasypal. Co tady? No. No. Někde asi bude vlna. Z nějaká díra bude někde, ne? To dost možný. Tam je skeleton. Jo, to vím, no. Čus. Au. Je to strašně řve. Ale hrozně to tady řve. Pod náma nebo nad náma, všude. Spíš a to jsou hned tady ty mrchy asi schovaný. Bude někde za tím gravelem, bude to, ne? Je to možný. Musí dělat lopatu. Chtělo by to. Nelez mi do cesty, kámo, když kopu. Jsi to rozkopej sám? Sorry. Je to strašně řve, ale já nevím kde, ale hrozně já to řve. Já taky vůbec nevím. Nad náma, jo, před náma. Někde a to nechci dokopávat podle zvuku, to nikdy musí být cesta. Bude v tom štěrku někde.
Možná. Kurva, proč já nemám lopatu? Já jdu tady Máš se sebe nějaký prohlídat. dřevo? Ne. Tam byl workbench těch. Pavouk, pachmar. Kurva. Ze zhora se to spavnuje. Nech mě být, satané ústup. The power of Jesus compels you. Počkej tady, jak jsme to? Nebyla tady nějaká další cesta? Nevím, ty jo, fuha. Ne, tady to nepokračuje, jo. Musím být někde tady. Tak asi níž? Jako víš, to je asi blbost. Je blbost. Jo. Jo? Jo. Slyším zombíky. Tady mám stack od každého něco. Ajaj. Kukut. Už se dopracoval krupačem k nějakým spawnerům. Už oni jsou tam asi na zemi. Nebo k vlně nejlépe. Ano. Tam je strašně moc. Shut up, spiders. Fucking hell, mate. Skellík. To je sniperu lukem, ale... Stejně jich je hodně. Je nový a nový. Asi budu muset prostě proběhnout. Se najím. A jdu to rašnout. Počkej, já ty pozabím. Tam si jabko. A jde se na to! Rý! Nemáš helmu. Ajej. Jdu ti pomoct. Pomož mi. Pacha creeper. Pročaržu to s torčkama. Tady je mrda spavnerů. Ty vole, těch spavnerů tady je, ty kokos. Co už neotorčím. Běž do píči s tím pavoukem, ty vole. Zdechni. No, torčováno. To je lepší. Mať Petr. Trošku, tady z té strany furt chodí dost. Bacha, endermeni. Nezajímá. Počkej, ještě. Jo, tady jsou hodně díry, tak bacha, kam šlapeš. Je to pokročení níž? I guess so. Do prdele. Výborný dungeon. Já na koko. Ja, co? Je vlna. Tak chci vlnu. Já no. Co je tohle? Creeper tady zapadnu, tady hajzl. A to už nejsou spavnery, ne? Neslyším ani ty pavuky, už mi tady otravovali. Už. Tady ve spod. Aj. Bacha. Kurva. Ja. Hi, Creeper. Hello, Kongo. Potřebuji pomoc. Potřebuji pomoc, hrozně pomoc. Běžím, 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 běžím.
Můžu jablíčko spapat, bacha záda creeper. Bleč! Ty koko, tady je to velký. Musíme najít vlnu a vypadnout odsaď. To už musí být vlna. Je se rozbil meč. Fak, dostávám rekt. Rohop! Pojď za mnou. Rý! Jsem uležení pavouku, umřu. Fortni. Vidím nějaký světlo. Dobrý. Oh. Cake. Hi, cake. Oh my god. Kurva. Já jsem si v prdeli. Nemůžu být v prdeli. Já jsem to přežil. Nemůžu být v prdeli. Nemůžu být v prdeli. Střelný veterán. What the fuck? A já jsem v prdeli, kam? Já jsem v prdeli, kurva. Těsně před vlnou. To jsi furt tady, vole, to stane na to ser, ty vole. No dobře, no, tak ale... Kam až jsi šel? Tady. Tam už je vzadu vlna někde. Jo, vidím. Možná. Ok. Jenom equip. Ty koko. Pokročuješ teď dozadu. Tady jsou moje věci. Poison spidery do prdele. Ty kokos. Kámo, tam jich je hrozně moc. Tam to ještě pokračuje úplně dolů a... Já jsem dělal 14 levelů! No nic no, s touhle bombou asi skončíme tenhle díl. Příští díl se tam vrátíme a budeme to muset... dořechat, celé úplně. Protože jako celkem cancer to je no. Tak jo, uvidíme se příště. Čus! Čau.